No. Hoří. Já vím, že jste úplně v piči. To fakt hoří. No, konečně. No to ještě není konec, ale... Už jsem vám chtěl podat noviny, co mám potom. Na jednu sirku, to je nezapadné. On byl v nějakém kroužku ve škole určitě. To jsem ho naučil já. Dost v kroužku je, ne? No, v kroužku Šikulové, to je teďka na jedničce. Jo, tam... Šikulové.